cast me far away. Play these little games, acting all okay. Today, today, cast me far away. Play these little games, acting all okay. Today, today. Zdar. Dneska si ukážeme, jak složit celou pravou stranu pitbikeového motoru, konkrétně iX140, jak jste zvyklí z předešlých videí. Takže, nejdřív si asi ukážeme nějaké věci, které budeme potřebovat. Takže, vezmeme si základ motoru, který jsme si udělali už minule, který máme takhle krásně připravený. Pak budeme potřebovat spojkový koš, přítlačák od spojky, 5 lamel, 4 plíšky, spojky a unašeč. Tak se vrhneme na tu odstředivku, ta se skládá takhle z dvou dílů a těsnění. No a další takový drobný materiál. Takže ale nejdřív začneme tím, že si doděláme řazení. Použijeme tuto součástku, já ji říkám normálně aretace, ale správně se tomu říká variátor řazení. Jo, skládá se takhle z tří věcí. Jedno je to rameno, tady s kolečkem, pružinka a podložka, která se dává sem. Máme pružinku, pružinku takhle zahákneme a nasadíme na to celý takhle. Jo, takže máme takhle se. Tak, variátor normálně přemontujeme sem. Je potřeba si zkontrolovat závit, jestli není nějak poškozený, protože když to bude mít poškozený, tak ten variátor vám po čase může vyskočit, vytrhnout se a je to dost častý problém toho, proč u těch motorů přestane fungovat řazení. Když ji máte zničenou, dá se to opravit opravnou sadou. Zase vám řeknu nějaký momentík, který tam je, dáme tam 8 Nm. Tak, variátor bychom měli takhle přidělaný. Pustíme se dál do startovacích řídele, tady máme dvě podložky, jednu dáme tady na tu ségrovku. Tak, vezmeme teď to ozubené kolečko, tady těma zarážkama to jde dolů. Tak, vezmeme tu druhou podložku, dáme přes to a vezmeme další ségrovku a zajistíme to. Teď se pustíme do kolečka startování na sekundární hřídel řazení. Kolečko vypadá takhle, tím nálitkem se dává dolů. Pod to se dává tady ta podložka, která je 22 mm a široká milimetr. Tak, dáme ji na spodek hřídela. Před ní dáme kolečko. Se zakončíme ségrovkou. Dále se teda posuneme na klukovou řídel, tam dáme nejdřív tohleto uší ozubené kolečko, který unáší olejové čerpadlo a další ozubené kolečko, který nám to pohání vlastně spojku. Teď se můžeme pustit do instalace spojky. Takže vezmeme i to krásné ozubené kolečko, který dáme ze spoda spojkového koše.
trošku, jakož můžeme vložit benzín do motoru. Tak. Teď pokračujeme dál, použijeme tady tu podložku. Je udělaná přesně na to, aby padla na tu hřídel. Tak. Tu podložku budete muset trošku nadzvednout, nepatrně, aby se s ní dalo takhle povotočit. Necháte ji povotočenou, použijeme tuhle tu podložku s těma třema zoubkama a dáme ji přesně po té hřídeli tak, aby zapadla do toho. To nám vystí celý spojkový koš, aby nám nevlíznul ven. Se pustíme do skládání lamel, použijeme nejdřív teda přítlačný talíř. A teď budeme postupně vrstvit lamelu. Může se stát, že vám to nebude sedět. Si vezmu náš šroubováček, trošku to porovnáme, aby nám tam ten unašeč krásně zapadl. On nám to teda asi krásně nezapadne, asi budeme muset trošku zakvrdlat. Ale někdy trošku víc. Tak, je tam. Takže máme spojku celou vloženou a zbývá nám už jenom tu spojku dotáhnout. Což si myslím, že je asi největší oříšek pro všechny, co to dělají po domácku, že jo? Alebo možná není a nahustí to tam nějakou pistolí, ani nevím, nějaký moment třeba. A já jsem si našel takovej domácký, asi nejjednodušší způsob. A to je, že se mu to takhle položím. Vezmu si takovéhle klešty. Jako není to úplně ideální přípravek, prodává se jako lepší přípravek, asi za 800, ale věřím tomu, že všichni ho doma nemáte. Do přítlačáku si takhle ty kleště zaháknu krásně. Sedí to tam, jak kdyby ty kleště na to byly dělaný. A teďka budeme muset použít momentový klíč, a tady ten speciální klíč, aby jsme tady tu special mapku dotáhli. Do toho je 150 Nm, ale je to docela oříšek, když teda jako nemáte svěrák, do kterého byste se ten motor jako mohli přichytit, anebo nějakou jinou věc. Ale já jsem to využil toho, že jsem mám takhle krásný kozu, od kterého se mi ty kleště zaháknou. A nebo na to můžete použít rázový utahovák, na kterém si můžete nastavit samozřejmě 50 Nm. Takže můžeme to dotáhnout už do konce. Použijeme 4 pružinky, přesně dáme tady tu krytku a 4 šroubky, které dotáhneme. Dotaženo. Tak, použijeme zase moji oblíbenou zarážku, momentový klíč, dejte si tam 8 a dotáhneme. Tak. Takže teď se můžeme rovnou pustit do odstředivky. Vezmeme zase podložku, stejná jako pod spojkou, pružná s nápisem jde ven. Vezmeme zase special matičku. Vezmeme zase přípravek z druhé strany.
a momentový klíč. Stávací moment je 50. My jsme to dotáhli, máme potřebovat zase zaaretovat. Uzavřený kola, aby se nám nepohnuli. Teď já blbě takhle. Na 50. Tak matičku máme dotaženou, vezmeme těsnění, víčko od středivky. Taky dotáhneme momentem na 8, takže si to zase tady zaaretujeme, aby nám ta středivka nelítala tam a zpátky. Křížem ji dotáhneme hezky. Poslední věc, která se tady z téhle strany dává, je tady tato podložka a ta se dává na hřídel startování. Jo, skončí tady. To se pak opře vlastně o víko. V neposlední řadě se pustíme teda do víka, zkompletujeme si ho, dáme tam gufera. Jedno se dává na startovací hřídel, druhý pod rameno táhla spojky, takže musíme dát nejdřív buferko. Takže vezmu klasický volíček. Tak, když se vám tam podaří to gufero krásně nahulákat, tak si vezmeme to rameno spojky. Jo, tady se to dá klidně 12-stovkou krásně vzít do kola, aby to bylo krásně hladký, aby to tady v tom krásně chodilo, bez nějakých obtíží. Tady ze spoda je dírka, do které se musí zaháknout tady ta pružinka. Jo, postup je takový, že vezmete to rameno, prostrčíte díru nahoře guferem, částečně dole, vezmeme si tu pružinku. Tak je potřeba s tím párkrát povotočit, aby jsme vůbec zjistili, kde ta dírka je. Nepředpokládám, že bychom ji trefili, já že bych ji trefil na poprvý. Jo, točím s tím dokola. A teď už tam ta pružinka je. Jo, když tam ta pružinka je, tak vlastně nám se tohle musí vracet. Další věc je tato, kterou tam musíme dát tady do toho. Celý tohle musíme trošku našponovat. To nám tam taky, když to krásně se připravíme, zapadne a tím to nám funguje. Pak nám bude fungovat krásně spojitě, protože aby krásně bude to tím tam a zpátky. Dál vložíme gufero na startovací hřídel. Mázneme trošku gufero. To nejde máčknout, tak ho tam budeme muset nějak naklepnout přes nějaký oříšek, ale tady to vypadá. No, když je to gufero nový, jak to tam jde hůř, tak používám tahovák na zapolování, přes to gufero, párka, poklepu a gufero tam zaleze. Tak vybereme adekvátní šroubky. Tak pustíme se do vkládání víka. Nejdřív vložíme tady sítko do spodu motoru, dva vodící kolíčky, jeden je tady hnedka dole, druhý je u variátoru řazení. Vezmeme
těsnění. Vezmeme víčko. Šroubujeme celý. Zapomněl jsem teda vložit šponovák spojky. Ten patří sem. Celý motor dotáhne. Všechny šrouby, co se týče motoru, takhle, tak dotáhneme 9 Nm. Zašroubujeme měrku, ale thank you.